čus z další videa a dneska jdeme další videjko a dneska, když se jmenuje se Simon. Padá tady furt. Nicméně dneska máme tady mapu, která se jmenuje podle naší oblíbené činnosti a to se jmenuje cheat. Jakoby podvádění. Hlavně moje oblíbená činnost. Ano, hlavně Simonova. Samozřejmě. Nicméně, tady ta mapa by měla být zase další puzzle mapa a no, jsem na to docela dost zvědavej, protože no, myslím si, že to bude dost zajímavé. Nicméně, jdeme se do toho dát, máme tady teda, že máme mít adventure mode, máme tady difficulty peaceful a můžeme vždycky použít lomeno kill. To dopadne ještě pěkně. A pak tady máme taky zvláštní jakoby efekty, tady třeba například, že na diamond bloku máme spawn point, na tomhletom, nevím co to sakra je, ale máme smrt, na tomhletom je clear effect a tohleto je black to lobby. Já si myslím, že se to můžeme dát, jsem už šel do toho getting started asi, no, já, a jo. Prostě jsem to předběhol. Start simple, use lomeno effect. Ok, aha. Čo znamená, že je to samá láva, čo by mohlo znamenat, že bychom to mohli podplávat. Počkej, to mi tak napadlo, vieš? Proč jsem, já jsem dal lomeno effect a nic mi to nedalo. Lomeno effect a musíš napísat, čo chceš za effect. Aha. Čo znamená, že teda najprv nick. Absorption, ne, blindness, fire resistance, nazdar. Máš fire, hej? Jo. Ok. Takže... Dát. Na jo, jasně, zavíme. Takže počkej, já tady budu muset tím pod tím podklovat na 100%. Jenom budu muset teda zjistit, jak. Teda myslím si, že by to mohlo být ono. Ne, že by to nemuselo být ono. No protože my tady musíme najít prostě něco... Já to nevím. Jako ono možno... Co ještě funguje jiné okrem tohto? Hej, to nás zabije, to jsem čítal. Jak jsi to dotkneš, nebo jak to je? Ne, když na to dostupíš, pravděpodobně, hádám. Okej, tak tady budeme teda dneska, jak máme teda cheatovat lidi, to by mě docela zajímalo teda. Jo, tak počkej, já už, já se nechám zabít. Já jsem tam těžko nechal, okej. Mám teda skočit, zkusím na to skočit, i když mi to teda zabije, dobře, Dobre, čo znamená, že ty by si si mohol dať heal, možno, že by, jako neviem, či to môže heal boost. Minecraft, možná něco jiného, no, hele, absorption. Aha, ja som dal heal boost. To má, to ti pridá srdiečka. Health boost, health, jo víc nemůžu, aha, ale jak si ho mám dať nejakou vyšší dobu, nebo další dobu? Napíšeš... Ne, to je prostě 100-100 například, to pomůže vždy. Ach, ne, já jsem to dal. Já jsem to dal na nějakých... Jo, mám to na... Já na 60 minut. 60 nebo 600 tisíc sekund, dobře. OK. A se ti to zabije? Nebo ne? No já nevím, počkej. Respawn? Já jsem to teda blbě spadnul. Bože, zkus tam skočit. Hej, zabije, OK, to jsme potřebovali vědět. To znamená, že čo ťa nezabije mi, povedz len tomu. Jako ten fire nefunguje. OK, za to začína lepšie, ako som si myslel. Kebyže dáme, myslíš, že doskočíme hentam? Jaký tam sú, myslíš, ale no, ale to by šlo. Jump boost, když by sme si dali. My si dáme... A, možno speed. Fire resistance. A když si dáme jump boost, to už je moc, počkat. Ale to by išlo, to by mohlo jíst toto, reálně. Ale nemůžeš jednoducho... Nemůžeš skákat. Tuto skákat, čiže... No hajzlu! Ale podle mě by si mohl doskočit aspoň hen tam. Víš, jako to myslím, že ne? Tam je například takto. No počkej, já jsem se nedal ten efekt. OK, jump boost. Bez jump boostu. Tak to jsme... Aha, já jsem se vrátil na... Počkej, ale jaký si dáme jump boost? Toto. No, čtvrka je moc, na to jsem už přišel. Jak si máš dát tu čtyřku? Nejprve píšeš sekundy a potom píšeš, jaké je množstvo. Jump boost 4, jo. Tak ne. At least I tried. No. Škoda, tak jump boost... Jako s prvým levelem máme celkom problém už. Jump boost 2. A řekněme, nebo... Fajn, 3. Ne, dám tu 2. To byla lepší.
Já mám furt 4, super. Ale já mám 3 stále. Spíš mi ještě napadá, že bychom si mohli dát speed. No to mi taktěž napadlo, ale... Doskočíš tam potom. Ono hlavně tyto červené bloky ti potom zruší efekt. Když se až speed na 30. Tak. Tak by to mohlo jít, když skočíš jakoby. Zkusit to můžeš. Skoro, kdybych skočil teda dřív. A když si dáš i ten ale jump hej, boost. Aha, já jsem vyskočil odtěl. Já jsem se portnul zpátky, škoda. Takže když tak to půjdeš takhle. Toto by relativně mohlo jíst. Po své podstatě. No, skoro. Aha. Máš to? Jeseš. To by mohlo jít s nějakým stylem. Já vůbec nevím. Jak já tady koukám na ty efekty, tak mě tak jediný co tak jako napadá, že by možná ještě šlo taky levitace. Zkusíme levitaci, jo. A to je z těch šalker po bosti. Jo, ty to si vyjde jako efekt z toho, z těch šalkerů, hej? Jo, hele. Ježíš. Jde to? Maria. Počkej, můžu to takhle... Jo, aha, on mi to takhle přes to červený no, zruší. No jasné, tak ty musíš jít okolo toho. Tak to si robíš srandu. To je to vážně takhle easy? To si děláš. No, dobré, každopádně. My tady vybejštíme takový kraviny, aby se to přeskakovali, a on... No. Jo, počkej, my jsme asi... Musíš tak clear. No, v každém případě to máme. Ještě clear, tak super, mám, yes! Aj. Tak, počkej, já nevím, jestli je druhý tajto, nebo tajto, protože to se nám odemklo. A je pojď tady se, black box. OK. Used lomeno effect, wow. Takže tak to lomeno... Vendali a night vision na 100 pro. Ale dáme si to na trošičku na deal, tak super. Oh, dobrý parkour. Aha, tak to je sranda. Aha no, tak to je dobrý parkour. To je v celku easy. Akorát já, ale hej, jakože... Já to mám? Těž. Já jsem to dal rychlejší jak Saibon. Ale kluď, já jsem padl hned na prvnou, mám to. Prostě já to musím říct, prostě já si to nenechám ujít. Tak, blast off, ok. Oh. Lomeno summon. Aha, pozri, tak to máš toto brnění, když chceš, asi si můžeš zobrať. Ok, na 100%. Ještě počkej, lomeno. Keep inventory, kdyby náhodou, jenom tady dám game rule, keep inventory true. Kdyby náhodou, víš. Tak. A čo můžeš summonnout, četko? Lomeno summon. OK, co tam je tuto, je tam tlačítko hore? Normálně jenom ten, zase... No, pleasure plate. Je tam pleasure plate, hej? No prostě, víš co, okay, gold počkej, vidíte, no. A je tam pleasure plate, či není tam pleasure plate? Lebo, keď ty můžeš napísať presne kde, vieš, takže dám summon, dám že zombie například. A teraz napíšem presne, kde to chcem. Skús to. A aby to mohlo fungovať. Spavnul jsem vedle tebe, ale já hlavně musím dát ještě... Ano, difficulty. Difficulty... A já počkej, musím asi, já jsem na tomto bloku, to znamená, že já jsem 7, 8, 9, OK. 10 ještě. Ne, 9, či? 10. Dej 10. Vedle. Takže, tak je idiot? A čo sa musí zmeniť? Tak tam 42, tak nech. Počte po mne! Už? Lepšie? Jo, ale trošičku... Najzlové, běžte sem. Ja to napíšem úplne presne v tom prípade. Zatiaľ ich tam zdržuje. Pozor. Počkaj, takže, fajn. Zdržuj. Tak, alebo. Tak ja sa tam presne na to. Takto, a ja to presne opíšem úplne, jak to je. No, opíš to. To je podcast snaď, doufám, toto je presne a toto je 41336. A nic se nestalo. OK, čiže takto to nepôjde. Jaký, počúvaj, Shulker, jak sme to mali v tej... A jo. Ten Shulker, kebyže samoneš, ty ho, ty sa vieš levitovať hore? Áno. Počkej, takže lomeno... Lomeno summon. Dáme ho niekde k sebe, dáme ho sam niekde. To znamená, že ja dám proste iba výšku menšiu. Hele. Máš pri sebe? No a nech nás trafí. Díky. A doletíš tam. Nice!
Ale furt mám levitaci na sobě. No ty projebat projeste ten blok, tam ten. No, máme to, máme to. A se trafí, počkej. To je tak těžký tím pádem, ale mě zmátlo teda to, že se to jmenuje Blast Off, že jsem si myslel, že tam máme jakoby si nějak nechat odpálit prostě. On má nechce nechat levitovat. Tak si počkáme na Simona. Počkej, já si chcem sám, tak. Ale však oni po mně nehitují, chápeš? Aha, ono difficulty jisto, že? Se změnilo. Neřeknu ti. A, no já. Ne, furt máme easy. Ne, už po mně útočí. On po mně nechce útočit. Aha, chuj jeden. Dobré, jsem tu. No. No. Co tady lítáš ty? A, počkej, mentali. Dobré. Dobrý. Tady další máme Bedrock Blockage. OK. Oh. Wow. Lomeno set block. Cože? OK, lomeno set block. Kam se máme dostat? No ty si můžeš dať tam, kde potřebuješ blok naviac. Tak ty si potřebuješ, ty si ho tam můžeš prostě teraz dať. Rozumím. Aha. No tak počkej, tak si uděláme schody, ne? No, je to lomeno možné. Set block 10. Jisto, aha, to jsou x, y, z, jasně. No, no. Takže, počkejte chvilku lidi, přes co se to dá, F3. Tak, Ale počkej, tam se nedostaneš k tomu. Raz, dva, tři, raz, dva. No nedostaneš se k tomu, tam se nedostaneš. A jo? Tuto? Mm-hmm. Tuto, hej, tuto ano. To znamená, že tuto, počkej, já vím presně, tuto. Já to bych, počkej. Pozeraj to, nie, sem, takto, a na něj to zdaš rebríky. Alebo vodu, hore vodu, hore vodu. Tomu ver, že hore no, vodu. No, a to by nebyl soubeč špatný, zkus to dát tam, úplně až nahoru. 10 a... Počkej, já ti řeknu, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm bloků nahoru to je. Tak já tam nemůžem dát vodu, co tam ještě můžem dát taky podobné? Vodu nemůžeš? Ne, nedá se voda. Aha, počkej, takto, takto zkusím. Water. Aha. Je tam? Ano, se nerozvoje. Jo, ale vlastně, no. No, ale čo nevadí, protože těbe stačí dát teraz iba nižšie. Mhm. To znamená, že dáme silu na osmičku a teraz ju dáme 9. Aha. Ale ještě vedle. Vypočkej, dáme to sem. A znova sem. Aha, sem vedle. No, říkám rozumím. Vedle. Dobre. Nevadí. Už jsem pochopil, jak si to myslel. Čo znamená, že sem na osmičku. A však toto je vedle. Dej tam to poslední, dej mi okay, 36. Já to musím znovu opísať, znovu to musím opísať. The block couldn't be placed. Počkej, uka. Když tam dám teda set block. 8, je, to na, je to na devínke. 6 8. minus 36. Lidi, my jsme momentálně tady a máme takový problém. Já jsem, jak jsem tam ťukal minus, jak jsem, já jsem tady prostě ťukal ten command, tak tady mám minusko a já mám na minusku natáčení videa, takže já jsem prostě ťuknul minus a tím pádem se automaticky vyplo video. Takže to se vám omlouvám, ale abyste teda neříkali, že jsme vám to neukázali, tak se teda koukneme sem. Jak jsme to tady v podstatě teda udělali, my jsme tam jakoby placenuli tu vodu prostě normálně a... Vlastně hej, hodili jsme sem vodu. Prostě jsme se tam dostali, no, úplně v pohodě. Jednoducho, bez větších problémů, je to. Úplně v pořádku. A zase jsem prvý. Hej, ty seš chuj! Ano, Simon mě tady předtím úplně tady dohnal skoro k šílenství. Nevadí! Já si myslím, že bychom mohli dát ještě poslední pátý level lidi a pokud se vám videjko samozřejmě líbí a chcete, abychom pokračovali v této mapě, napište nám to do komentářů a my tady potom o tom levelu si dáme potom asi druhý díl, ale nevadí, jdeme dál. Relative Coordinates, ok. No tak toto je asi najjednoduchšia věc, prostě. Tu nič jednoduchšie nemůže být, prostě teleport. A takhle, to, prostě no to je pravda no. Teleportuješ sa hore. 4, 5, 10, Ender, minus 65. Portni sa na mňa. Nice, ne. Ale ja si to taky dám. Dáme pozor na mínusko. To je pravda, sakra, no tak jo, to, prostě já jsem to mal udělat, jak jsem to měl udělat, dal jsem lomeno tp. Ok lidi, tato mapa tím pádem pro nás končí, doufám, že se vám video líbilo, pokud už hodíte like, příště si tady doděláme dalších těch 5 levelů a já doufám, že se na to těšíte, jak budeme cheatovat. Tak jo,
Mějte se, čus. Čau, čau.